přijeli jsme pro vítězství, to máme, takže s tím jsme spokojení. Samozřejmě o osudu zápasu rozhodla první třetina, kdy jsme byli neskutečně produktivní tým. Ve druhé třetině potom nás tam podržel golman Max. I když se tím snížil, tak ještě jsme dokázali v té třetině zase odskočit na rozdíl 4 branek. A asi bychom to nebyli my, kdybychom si to trochu ten zápas neskomplikovali nám i fanouškům. Ale dokázali jsme to umlátit a jak jsem říkal, vezeme třetí bod domů a s tím jsme spokojení a to je nejdůležitější. Tak já musím ano pochválit, že za toho nepriaznivého stavu stále se o to byli a stále nebylo až dokonca si myslím nič rozhodnuté, že se o to poprali, že můžu mať hlavu stýčenou. Super z minima v prvé tretině využil maximum. A myslím si, že o zápase rozhodol náš tretí gól obdržaný v oslabení.